Na trati můžete sledovat mar... 5 metrů. 3 metry. 2. 1. Dobře. Pojď, Maro, pojď. Pěkně, pojď. Super, Marek. Přidej. Pojď, Maro! Mákej, pojď. 1, 2, 3, 4, pojď, Mákej. Pojď, Maro, pojď. 1, 2, 3, pojď, poslední. Pojď, Maro, pojď. 4, daj ona, pojď. Jeru. Pěkně, pojď. Tak už jela, pojď. Pojď, Maro, pojď. Už je konec, pojď. 2:10 máš, pojď. Pojď. Pojď, Marek, pojď. Mákej, jeru. Svůj osobní rekord.